Tak první hecování ještě před zápasem tady na akci Street Fighter číslo 7. Tomáš Brdr a Petr Brodský proti sobě. Už jsme viděli vlastně v prvním zápase Frantu Drvotu, který se taky vracel po prohře a tam mu očividně pomohla. Pak další zápas byl motivovaný, tak uvidíme jak teď. Hezky, dobře, nastupuje do tohoto zápasu v černých rukavicích Petr Brodský s tetováním na hrudníku. Když ti přiskočí, osekni mu tu nohu, ruce u hlavy. Kámo, sklání se, klidně mu tam vypíchni koleno do pěti pohybu. Hezké louky! A ruce u hlavy při tom loukyku. Když ti tam bude zakázet... Berger zatím v postoji zdá se mi lepší, má ten postoj trošku techničtější, víc utaženější. Tady dobrý kontra od Brodského, ale Bergerovi se podařilo trefit znovu low kick. Ty má velmi tvrdé. Petr se těch přestřelek očividně vůbec nebojí. Ale zároveň dává do každého úderu maximální sílu a to se mu může nevyplatit, pokud ten zápas bude pokračovat na víc kol. Ještě půl minuty zbývá do konce prvního kola. Neviděli jsme tolik trefených úderů. Konec prvního kola. Tak viděli jsme souboj dvou postojářských stylů. Tomáš Berger, víc takový tradiční styl, ruce u hlavy, dobrý pohyb. Oproti tomu Petr ruce dole, hodně máchá, doufá, že to trefí na jedničku. No přesně jak jsi říkal, tak Petr Brodský. Vypadá to velmi podobně jako v prvním kole, i když ta frekvence úderů se zvýšila. Dobrý,
To byl dobře načasovaný takedown, schoval ho za údery, potopil se pod Petra. Uvidíme, jestli z toho dokáže něco vytěžit, nebo naopak Petr z té gilotiny, kterou drží. Tohleté údery, uhrazení. Vidíme si, Berger pomáhá k tomu, aby se dostal do submise. Brodský přetáčí tu pozici. Zatím stále zůstáváme na toho uhrazení. Tak podobná pozice, jenom se vyměnily role. Tak a půjdeme do stejné pozice uprostřed. Brodský trefil, ale také tam nechal ruku na případný armbar nebo triangle. A jak se avizoval, tak Tomáš zamyká triangle, chtěl přejít do armbaru a vrací se zpátky do trianglu, ale vypadá to, že není schopný ho dotáhnout. Je to závěr druhého kola, ale vypadá to, že ani tady neuvidíme vítěze. Je to tak 6 minut za námi, ale přece jenom jsme viděli něco odlišného proti prvnímu kolu. Oba dva přidali na tempu. Myslím, že teďka už by pomalu mohlo začít rozhodovat fyzická kondice obou borců. Zatím se mi Tomáš zdá, že vypadá trošku líp ze záběru. Taky Petr dává fakt do každého úderu maximum, chce knockoutovat Tomáše. My jsme viděli ten takedown, jak se říkalo, šel tam krásně pod úder. Hrozil tam i trianglem. Ale to je právě ono, pravidla Street Fighteru hovoří jasně. To, co se stalo teď ve dvou kolech, tak v podstatě nic neznamená, pokud bychom došli až do konce třetího kola. Ale samozřejmě to může být příprava na nějaký finish. Tak může to, ty pokusy o ukončení můžou i trošku podkopat vlastně psychiku soupeře. Bude víc opatrný v tom dobíjení, takže uvidíme, co třetí kolo přinese. To právě teď začíná. Znovu tam Brodský je promáchl. Tak pro mě trošku překvapilý, ale zatím to vypadá, že oba kluci jsou čerství jako ovoce na farmářských trzích. Po dvou kolech pořádně štípaný. Myslím, že Brodský úplně láká Bergera na to, aby šel do přestřelky, ten na to nestyší a naopak šel po double legu. Tady by pro Tomáše bylo nejlepší se postavit na nohy a začít pracovat na tom ground and pound, protože žádnou submisi tam asi neutáhne. A přesně tak činí. Teď má dobrou pozici, aby tam zasypal Brodského údery.
Připravuje si to na škrcení, je tam Rinejky Čok, není to ještě úplně pod bradou, potřebuje to vylepšit, ale vypadá to, že už mu to tam sklouzlo. Brodský se snaží bránit a dostal se z toho nejhoršího. Brodský se vytahuje, ale musí si dát pozor na navazující techniky. A je konec armbar! Tomáš Berger to dokázal a vítězí ve třetím kole. Tak to byl nádherný grapplerský přechod. Nevyšel mu Rinejky Čok, tak přešel na něco úspěšnějšího pro něj. A může se radovat z další výhry. V prvním kole utáhl Tomáš Němečka na triangle, teď má tady armbar. Vlastně stejně jako můžou borci rozjet kombinaci v postoji, tak podobně to jde kombinovat i na zemi, jak jsme teď viděli. Brodský dostal druhou šanci, pobil se, vydržel dlouho. A vítězem se stal Tomáš Berger. Armbar ve třetím kole. Vítěz Tomáš.